Vítáme vás u druhého festivalového očka. Můžete se těšit na filmy Saxana a Lexikon kouzel v Peřině anebo Filmfarm 3. Z hostů pak na F.A. Brabce nebo Václava Vorlíčka. Bohatý bude dnes i doprovodný program, navštívíme výstavu kostýmu nebo festivalovou talk show. Film v Peřině vypráví o nepřátelství na život a na smrt mezi rodinou vlastnící čistírnu peří a vykladačkou snů paní Hildou. Dědeček z čistírny peří totiž objevil skrytý svět snů a umí z peřin odfiltrovat zlé sny, takže je paní Hilda bez práce. Jenže jednoho dne dědeček záhadně zmizí. Všichni ostatní členy rodiny pak čeká velké dobrodružství. Boj s paní Hildou a sny vyvrcholí přímo v Peřinách v úžasném polštářovém světě. Jak se ti líbil film jako celkově? No, nic moc, ale bylo to lepší, jak Kuky se vrací. Jo, šlo to. Byl zajímavý, taky vtipnej. Co se ti v páce nejvíc líbilo? Jak spadli do té peřiny. Ty písničky. Jak byli v té peřině. Mezi dnešními soutěžními snímky jsme mohli shlédnout volné pokračování úspěšného snímku Dívka na koštěti, Saxána a Lexikon kouzel. Tento film nedosáhl kvality původního dílu, i když byl plný filmových triků a známých pohádkových postav. Mladí diváci byli nedočkaví a tak závěr celého filmu skončil za bouřlivého potlesku. Která postava z těch nových se ti líbila nejvíc? To Saxána. A nevím. Saxána. Saxána. Ta malá? Jo. Ten krakavous. Měl jste nějaký sen v dětství, který se vám už splnil? Já už jsem všechny své sny překonal tolika násobně, protože jsem chtěl být filmařem, nikdo mi nevěřil, že budu. Chtěl jsem točit dokonce velký film, což myslím si, že už obecnou školou jsem si třeba splnil jako kameraman a vlastně jsem si ještě zkusil režírovat, což už bylo vlastně ta nadstavba těch snů, takže vlastně já teď si musím vytvořit nové sny, abych zase měl co dobývat. A určitě ta hudba mě poznamenala na celý život, proto jsem i rád, že ve většině mých filmů vlastně ta hudba hraje významnou roli nebo je jako jedna z těch hlavních prvků, které kromě výtvarné stránky tam vlastně dominují k tomu obrazu. Aspoň si myslím, že každý správný Čech je trochu muzikant, tak já jsem samozřejmě měl ty dlouhé vlasy a elektrickou kytaru, kterou jsem si sám vyřezal doma, protože se nedala koupit, nebo byla moc drahá. Během dnešního doprovodného programu bylo možno shlédnout výstavu kostýmů z filmu Čertova nevěsta a Saxana a Lexikon kouzel. Našli jsme zde kostým královny nebo oblečení malé Saxany. Výstava potrvá až do konce festivalu, a proto neváhejte a navštivte ji. Součástí festivalu je také výstava strašidel. Obsahuje jak obrázky, tak i trojrozměrná díla. Výstava je uspořádána ve spolupráci s Plzeňským muzeem strašidel. Setkat se zde můžete například s vodním skřetem, tiskařským šotkem Literkou anebo novinářskou kachnou. Ho. Večerní talk show vedená Richardem Langerem probíhala v přátelském duchu. Na pódium bylo postupně pozváno mnoho známých tváří, jako například režiséři Zdeněk Zelenka a Pavel Jandourek, nebo vítězka soutěže Zlatý Amos, učitelka Petra Šišková. Tak těch filmů v dětství byla spousta. Já jsem samozřejmě si nejvíce pamatoval ty filmy, na které jsme chodili ze školou. Oblíbená dětská postava, tak jako moje teď, jo, tak samozřejmě to je vždycky bude Malý princ pana Xiperio. Ale když jsem byl malý kluk, tak já jsem obdivoval pana Prokouka. Já jsem učil na filmu 3 roky, dělal jsem odborného asistenta panu režiséru Václavu Vorlíčkovi a já jsem takový člověk, který když něco dělá, to dělá úplně pořádně. Jo? A já jsem vlastně ty 3 roky přestal točit a věnoval jsem se studentům. A pak jsem řekl si, no tak učit budu, až budu v důchodu, do té doby musím něco udělat. Tak jsem vlastně odešel z těchto důvodů, abych se mohl věnovat naplno své tvůrčí práci. No a protože ten důchod se pomalinku blíží, tak možná, že zase začnu učit, uvidíme. Během tohoto festivalu bylo prozatím odpromítáno 1 323 427 cm filmu. Na zítra se můžeme těšit na dalších 323 427 cm filmu 14 a Pico. Šimon Chovejka, Dětská televize Liberec.